Ještě než v neděli začne zvonit do kostela a lidé se sejdou na hodové mši svaté, setkají se pod zeleným příznivci cymbálu, lidové písničky a tance na sobotní předhodové besedě. Každoroční v Prušánkách pořádají členové místního slováckého krůžku. Dnešní program naší besedy u cymbálu je už 34. a je vždy sestavován tak, aby jsme se ukázali náš folklor a popřípadě pozvali hosty, aby se prezentovali jiné regiony. Kdo konkrétně vystoupí dnes? Dnes samozřejmě naši domácí, domácí mužský sbor, domácí ženský sbor. Jako solistku jsme pozvali Janu Otáhlovou, která vždy oživí celý náš program a byla úspěšnou podlužáckou zpěvačkou již od dětství. Letos jsme pozvali cymbalovou muziku Slovácko mladší, která je jednou z nejlepších cymbalových muzik tady na podloží. A pozvali jsme také soubor Lipovian. A právě soubor Lipovian byl jedním z hlavních lákadel sobotního večera. Tanečníci, kteří přijeli představit převážně Horňácko, předvedli hned několik tématických pásem. Lipovian vznikl v roku 1972 z vesnické folklorní skupiny, která tančila na horňáckých slavnostiach. No a pak jako ta partia, která se tam zešla, se nerozešla, začala více či méně pravidelně cvičit, vznikla folklorní skupina. Jaký je váš repertoár, na co se zaměřujete? Tak samozřejmě převážně na Horňácko, které je celkem jako bohaté na folklor, no ale v rámci jaksi obohacení svého repertoáru máme tance i ze Strání, z Mijavských Kopanic, z východního Slovenska jsme tančili kdysi čardáše. Dneska to budou převážně tance z Horňácka. Budeme tam tančit jako takové pásmo lipovských sedláckých. Potom to budou figurální a remeslnické tance z Horňácka. Potom teda zabrusíme do sousedního regionu. Budou to fašanková taková jevištní úprava, fašankový obchůzk ze Strání. No a závěr bude zase na Horňácko, se vrátíme. Bude to pásmo Vojna. Sobotní večer pod zcela zaplněným zeleným končil velkým aplauzem pro vystupující tanečníky. Hodová neděle patří po obědě k krojovanému průvodu. Tři stárci a dvě stárky přivedli chasu k panu starostovi, který krojované družině hody povolil a dokonce si pro ně připravil překvapení – uvítání v kroji. Krojovaní odtud prošli zpět vesnicí na faru a pak už se rychle ve velkém horku přemístili do stínu pod zelené. Tak já chodím kvůli tomu, že tady je strašně dobrá parta, je tady sranda. Rád tancuju. Hlavně kvůli tému tanci určitě a potom kvůli té partě jako no. Jako, asi se shodneme všetci tři, že to hlavně o té partě, že tady super lidi, je to paráda, jako se všema, i s holkama, s klukama tady být pohromadě. Všetci si rozumíme, dá se říct, takže samozřejmě to je také o tom tancování, zpívání a ale hlavně jde, aby tady byli dobří lidi pospolu. Kolik vás je letos v chase? 30 kluků, 30 čuhajů a 15 děvčátek i nás, takto. Takže 45 dohromady v kroji. Je to víc oproti loňskému roku? O něco jo, o něco málo. Bylo nás méně kluků minulý rok a i méně holek a teďka máme třech nových kluků a tři děvčata přibyli od loňského roku, takže je to o něco víc. No.
Jak říká starosta Lubomír Zahradník, hody jsou pro místní vyvrcholením roku. Spousta rodin je prožívá velmi intenzivně. Je to hlavní kulturní akce pro Šánek. Je krásné, že ta tradice se drží. Mým maximálním zájmem je, aby tam tradice, která je krásně nastartovaná, aby pokračovala a aby to, co ti mladí i staří proto dělají, aby nejenom trvalo, ale aby se budovalo, aby to bylo čím dál lepší. Mě to nesmírně baví. Já jsem si letos dopřál tu radost, že jsem v rámci žádání povolení hodu od chasy jsem si na sebe vzal kroj. Před naším při tom tancování mi tam jedna paní zastavila z jižních Čech a říká: pane starosto, toto je úžasné, toho si važte, to rozvíjejte, protože to nikde jinde není. Já vím, že to nejsou jenom Prušánky, že to je celé Slovácko, ale ty Prušánky jsou takovým jedním kamínkem té mozaiky slovácké a myslím si, že zapadáme velmi dobře, že dokonce možná v té mozaici trošičku zazáříme občas a že je třeba, aby to prostě pokračovalo. Krojovaní se představili tancem a zpěvem všem nedělním návštěvníkům a pak už začali vítat přespolní hodaře. Každá přespolní chasa musí být řádně zapsána na hodovou máju. Na konci večera byl seznam krojovaných, kteří přijeli slavit do Prušánek, tak dlouhý, že sahal téměř k tanečnímu parketu. A jak už to na podluží chodí, nedělní nocí hody zdaleka nekončí. Naopak, pondělním průvodem si krojovaní postupně vyzvednou 3 stárky a všichni společně ještě protančí celé 2 dny.